dnes. Redakční tým objevil novou možnou hrozbu pro les, zejména však pro hořcové skřídky. Její jméno zní Tom, organizace sdružující lidské turistické oddíly mládeže. Vyznačuje se zvýšenou měrou aktivity v leckdy podivných činnostech a co je ještě podivnější, mají podezřele nadměrný zájem o naši posvátnou rostlinu. Dobrý den, jsou tady zprávy z trávy, noviny z křoviny, informace o potoce, zkrátka vaše zpravodajství Les dnes. Na úvod chceme upozornit na opětovné rozšíření signálu. Dnes tak můžeme poprvé u obrazovek pozdravit také diváky z dolních, malinovníkových částí louky. Dobrý den, zdravíme všechny u televizních přijímačů. Les dnes. Cílem dnešních zpráv bude odpovědět na jedinou otázku. Představují pro hořcové skřídky, potažmo pro ostatní obyvatele našeho lesa, takzvaní tomíci nějaké nebezpečí? Nejprve se ale zeptejme, kdo jsou tito tomíci? Promiň, Papulku, kdo nebo co? Ovšem, kdo nebo co jsou vlastně tito tomíci zač? Asi před týdnem se naše redakce od jednoho z informátorů dozvěděla, že se světem pohybuje skupina, řekněme tvorů, kteří se již 10 let sdružují v jisté organizaci zvané TOM, vzniklé v době, kterou lidé označují čísly 1991. Tito tvorové jsou nazýváni A sami se Nazývají se tomíci. Na tom by snad ani nebylo nic pozoruhodného, natož znepokojujícího, kdyby si tito tvorové do znaku své organizace nezvolili hořcový kvítek. Kvítek naší posvátné, troufla bych si dokonce říct nedotknutelné rostliny. Jak pak máme vnímat my, hořcoví skřídci? Máme snad počítat s nějakou hrozbou? Řada z vás si teď bez pochyby klade otázku, co vůbec máme teď dělat? Náš redakční tým celý týden usilovně pracoval a sháněl informace. Pronikli jsme do struktury organizace TOM a snažili se shromáždit o nich co nejvíc vypovídajícího materiálu. Prošmejdili jsme desítky archívů a odposlouchali, i když neradi, tisíce rozhovorů. Najevo vyšla nepříliš povzbudivá skutečnost. Tomíci jsou aktivní v mnoha oblastech a jako možní nepřátelé by pro naši komunitu mohli představovat opravdu vážný problém. Výsledkem naší práce je následující sestřih zpráv, nebo chcete-li reportáž. Podíváte se na to, čím se vlastně tomíci zabývají. Na závěr si pak již na své otázky budete moci odpovědět sami. Les dnes. No věru, tlamičko, řeknu ti, možná je na čase začít panikařit. Kdyby tomíci... Zdání někdy klame, Papulku, ale to ty víš. Vážení diváci, podívejme se teď na činnost tomíků podrobněji. Sledujete mimořádné televizní zpravodajství Les dnes. Probíráme jediné téma. Jsou tomíci hrozící anebo neškodní? Nejprve se podíváme, čemu se věnují během školního roku. Tomíci se scházejí ve speciálních nadpovrchových doupatech obrovských rozměrů. Těmto doupatům říkají klubovny. Protože je síť jejich organizace co do šířky pěkně rozlezlá, podobných kluboven se na světě nacházejí nepředstavitelné spousty. Zde se scházejí a rozvíjejí činnosti, jejichž smysl nám někdy uniká. Peklo, nebe, nos. Když mají více času, většinou o takzvaných víkendech, vyrážejí do širokého okolí. Jedním z typických cílů jejich výprav jsou historicky významné stavby, například hrady. Ještě typičtější jsou ovšem výlety do lesa. Je až s podivem, jak jsme se mohli o jejich aktivitách dozvědět až dnes. Chodí po lesích a rádi zaměřují svou pozornost na všechny přírodní zajímavosti. Skály, jeskyně, hory, řeky a potoky, soutěsky a vodopády. Na skalních stěnách, které už nestíhají slézat, si vypomůžou lanem a slezou je stejně. Mechanické zařízení, kola, jim pomáhají překonávat velké vzdálenosti. Skřídkovi nejde do hlavy,
jak něco tak těžkopádného může vyvinout rychlost běžícího zajíce. Snad je taková rychlost umožněna důmyslným zakřivením kola. Opravdu nevíme. A nyní se už dostáváme k dalšímu prostředí v činnosti tomíků se často objevující, k vodě. Tomíci velice rádi sjíždějí řeky na různých typech plavidel, kánoji, kajaku nebo raftu. Rodina pstruhů teď určitě bude mlčky a souhlasně pokyvovat hlavami, když řekneme, že překonávání takových říčních úseků, jako jsou tyto, vydělalo problémy i zkušenému vodnímu tvoru. Ani tomíci se ovšem neplaví bez problémů. Jejich živelnost a nadšení, s jakým se oddávají vodním sportům, je sympatická. Jsou opravdu pro našince takovou hrozbou? Máme se smát anebo brečet? Ujišťujeme diváky, že není důvod k panikaření. To, co vidíte na právě vysílaných záběrech, je pouze jedna z jejich her. Sehrané bitvy z různých období lidských dějin jsou oblíbenou zábavou tomíků. A tady kráčí zlo. Na této bojové akci se bitva odehrála v džungli. Hlavním cílem bylo pomocí dobra porazit zlo. Ohniskem všech střetů se stal potok, protínající bojové území zhruba v polovině. Z potoka bylo potřeba vylovit vodní červy, potřebné pro konečný rituál. A tady už vidíme závěrečný rituál vyvolávání dobra. Velkými společnými akcemi tomíků jsou turistické závody. Zjistili jsme, že jich dělají požehnaně. Z materiálu, které jsme vyšmejdili, nebylo těžké pochopit smysl těchto akcí. Obvyklý počet členů jednoho oddílu tomíků se pohybuje řádově v desítkách. Celkově jich je však více než 10 000. Na akci jako je tato se jich sešlo opravdu hodně. Nejdůležitější částí programu je vzájemné poměřování sil v tábornických dovednostech. Zakončení 52. srazu. Nazdar! Nazdar! Na této hromadné akci, zvané uzlařská regata, se soutěží v rychlosti uvázání 6 základních uzlů. V době, kdy každý slušný horcový skřítek spí tvrdým zimním spánkem, se nad našimi podzemními doupaty tomíci dopouštějí dalších těžko pochopitelných aktivit. Staví si schválně stany na sněhu, schválně na sněhu rozdělávají oheň a potom na něm vaří. Na dřevěných protáhlých deskách, plížích, se někteří z nich pohybují s neobyčejnou ladností. Do zimní přírody vyrážejí i na více dní a užívají si toho, co my raději prospíme. Když padají, tak se radují. A když chtějí, dokáží během žiku beze stopy zmizet. Les Nes. Do studia jsme si pozvali pana Krustu, který působí jako pastevec lučních kobylek v nejsvrchnějších částech kopce. Ve své kolibě na kopci tráví čas po většinu roku. Pan Krusta zažil už několikrát padání sněhu. Jakožto bača má s tímto fenoménem mezi skřítky zřejmě nejbohatší zkušenosti. Přišel, aby nám řekl svůj názor na vysokou přizpůsobivost tomíků vůči sněhu. No hlavně jste mě slúbili, že když přijdu, rozšířáte signál aj ke mňa nahoru do koliby. Ať se můžu také dívat na tu televízu. Jistě, pane Krusto, ale to teď není důležité. Chci se zeptat, jak vnímáte někoho, kdo si užívá v tak drsné a kruté hmotě, jako je sníh? No teď co má pravil už včera, to není normální toto, v zimě se má spát. Ale jak to bude s tím signálem? Pane Krusto, později, teď probíhá přímý přenos. Chci
Chci se vás To zeptat, včera ke mně přišli ti dva pasgřivci od vás, něco mě slubili, já se sam ženu jako saranče na pastvu a vy se mnou nechcete ani... Les Nes. dobrý den. Sledujete mimořádné vysílání zpravodajství Les dnes. Vážení diváci, takže jste se mohli na vlastní oči přesvědčit, co dělají Tomíci během školního roku. Avšak mnohem větší důležitost pro nás mohou mít informace o tom, co dělají, když do školy nechodí, tedy o prázdninách. Zjistili jsme, že toho dělají dost. Poprosíme kolegy o záznam. Typické je stavění plachtových přístřešků, táborů. Tomíci opustí své kolonie a uchýlí se k životu v lese. Každý oddíl si tábor organizuje po svém a snaží se jej nějak ozvláštnit. Třeba tak, že se přenese v čase zpět do vzdálené země, které se říká Egypt. Táborová hra na paloučku nás zaujala nejvíce. Spousta našich hmyzích diváků teď určitě vyskočí na všechny nohy a napřímí tykadla, protože za převleky Tomíků rozpozná napodobení svých příbuzných. A jedeš je 10 a ty 9. 9. Jiný tábor byl zase uspořádán v duchu země, kde prý zapadá slunce nejpozději. Další tábor. Mimozemská civilizace učinila středem svého zájmu a uctívání tvar kostky. Stát se na chvíli mimozemskou bytostí, to je prožitek, který Tomíkům přináší stěží pochopitelné, avšak očividné potěšení. Moto, novono. Na to česky, ty. Novono. Ty jsi říkala, že jsou to nějaký mimozemšťaní, že jo, no, to jste vy, no. Bez her by si Tomíci absolutně nedokázali tábor představit. Cílem hry může být téměř cokoliv. Například najít v labirintu skrytý předmět, hlídaný odpudivým strážcem. Výbornou zábavu pro spoustu Tomíků může obstarat jediný kousek gumového lana. A tady vidíme tým Tomíků, který se snaží na dřevěný kůl navléci gumová kola. V této hře se mohou všichni nositelé sáčků stát obětí netvorů s dlouhými a špičatými nehty. V některých hrách opravdu záleží na sehranosti družstva. A zde menší inspirace pro mužší rodinku. Pan Pavouk snad promine. Občas ovšem musí Tomíci od her upustit a věnovat se práci, například s pilou či sekerou. Uvařit si něco dobrého k snědku jim nečiní pražádné potíže. Pro vás ovládají stejně skvěle jako pan Pavouk, do vody skáčou dobře jako pan Struh a po hladině se pohybují stejně rychle jako paní vodoměrka. Tomíci, kteří jedou na tábor poprvé, se často stávají účastníky všemožných rituálů. Jak můžeme vidět, jejich provedení může mít velmi zajímavou podobu. Velice provozovaným obřadem je rozdělávání ohně. Tento příšerný živel
má pro Tomíky zvláštní význam. Naštěstí jej udržují pouze v omezeném prostoru. Les Nes. Tomíci se na svých putováních dostávají do krajů neuvěřitelně vzdálených. Organizují výměnné tábory s humanoidy, kteří tam žijí, účastní se tam srazu mladých lidí, někdy označovaných jako setkání FICC. Na telefonních linkách je v tuto chvíli připraveno několik našich zahraničních přispěvovatelů. Podařilo se jim sehnat několik kusích informací o pobytech Tomíků na těchto územích. Jako první je připravena Ohne bez namahy z oblasti zvané Skandinávie. Zdravím tě, Ohne. Jakou činnost vyvíjeli Tomíci v tvé domovině? Halo, slyšíme se? Halo. Terve, tlamičko. Abych to tak nějak shrnula. Pořád tu šmejdili po lesích, louzili po horách, zajímali je taky šeky. V lidských koloniích se moc nezdržovali. Díky, Ohne. Další na drátě je Die Kokos von Kollektion z oblasti označované jako Alpská. Buď zdrav, Kokose. Slyšíme se dobře? Na ja, gut. Co nám můžeš říct o Tomíci v Alpách? Na ja, Tomíci tady být už sehr oft mali. Ja, často. Und co oni dělat? Oni dělat die Alpinistik, ja? Nahoru dolu, immer weiter. Ano, díky, Kokosi. Bitte. Z území nazývaného jako Anglie nám přináší svůj příspěvek do pořadu Rotten Worm. Co jsi zaznamenal při návštěvě Tomíků v Anglii, Rotte? Ahoj, tam. OK, so, look. Nevím, jestli vám řeknu něco použitelného, OK? V lese jsem je ztratil, odešli do London City. Nevím, jestli vám tato informace k něčemu bude, jinak si mějte fajn. Já jsem OK. Tak to byl Rotten. Poslední příspěvek má pro nás Pompo Žihard. Pompo, co nám řekneš ty? Mohdí ani se neptejte. Šel jsem za nimi až do jedné lidské kolonie. Svezl mě kámošnek. Mohdí je vy víte, jak on musel riskovat. Oni je tady lidi jedí. Málem nás tam oba zašlápli a kámoš tam na dobu ztratil střechu. Pompo, to je nám líto. Každopádně díky za snahu. Vážení diváci, tolik příspěvky ze zahraničí. Teď se zmíníme ještě o jedné aktivitě pořádané o prázdninách. Jde o táborové školy. Jsou to akce, kde se schází odrostlejší typ Tomíků. Výčet činností vyvíjených na těchto akcích je nemožný. Program je opravdu různorodý. Závodu jenž sledujeme, říkají Malá Pardubicka. Tady se asi Tomíci snaží, aby nespadli z natažených vláken. Fascinace Tomíků ohněm je nám cizí. Dokážou jej vyrobit i pomocí provazu a dřívek. Uvažujeme, zda se zde jedná o druh částečného zakuklení. Názory vás, diváků, by mohly do tohoto problému vnést světlo. Růžové brýle a díky těmto brýlím celý svět vidím v nádherných růžových barvách. A tomuto říkají Tomíci kultura. Máme se žůžově, neznáme stín ani migrény, nemáme tyhle ty Les Nes. Vážení diváci, sledujete mimořádné vysílání zpravodajství Les dnes. Závěr našeho pořadu bude zaměřen na velice důležitou součást struktury organizace TOM, totiž její ústředí. Místo oficiálního vedení, kde se organizuje spousta akcí a aktivit. Než se jim podíváme podrobněji na zoubek, ukažme si několik budov, které mohou mít v případě nebezpečí konfliktu rozhodující úlohu. Základny Tomíků. Toto je Kusalíno. Dostali jsme neověřenou zprávu, že je vlastně majetkem jiné organizace, takzvaného Klubu českých turistů, který s Tomíky úzce spolupracuje. Nejnověji získanou základnou je Polana.
je postavena nedaleko od Kusalína u lidského sídliště Horní Bečov. Tady vidíme Pořešín v oblasti lidmi nazývané Jižní Čechy. Janov stojí v oblasti tak řečených Jizerských hor. Často je využívaný tomíky, kteří si libují v jízdě na již zmíněných lyžích. Domeček v České Lípě je další základnou tomíku. Poslední ze základen, Dědov u Adršpašských skal. V blízkosti tohoto sídla žije jistý pták, který by se možná v případě nouze mohl stát naším významným spojencem. Dokáže prý v jedinou nevhodnou chvíli vytrhnout ze spokojeného spánku velké množství lidí. Kdyby tak činil vytrvale a opakovaně po řadu dní, mezi významné tradiční akce pořádané ústředím patří motýle. Je to počin s velkou koncentrací oddílových vedoucích. Tomíci tady vyluzují zvuky, buď rozličnými nástroji, nebo vlastním hlasem. Výsledný hluk je vzdáleně podobný naší hudbě. Start. Jiné ústřední akci s velkou účastí se říká železný tomík. Jde o závod, v němž tomíci poměřují síly ve 3 oblastech. Pádlují v těch svých bárkách, chodí na kolech a konečně běhají po zemi. Jedinci, který zvítězí, se pak nadává železný tomík. Proč tomu tak je, na to nepřišla ani babička ze Soví rodinky. Pravidelně konanou akcí je sraz oddílů. Ten poslední se pořádal ve Vyčanově v Hostinských vrších. Obvyklou programovou náplní takových srazů jsou výlety na místa, která tomíky zajímají. Bambiriáda je akce dělaná pro veřejnost. Veřejností na tomto místě myslíme pouze souhrn všech lidí. Nikdy se totiž nestalo, že by tomíci pozvali také nějakého skřítka nebo jiného obyvatele lesa. Na Bambiriádě jde především o hry. Lidské děti si tady užívají nejrůznějších atrakcí. A teď informace o samotném ústředí. Dříve sídlilo ve velikém kameni zvaném Kostka, ale v současné době již sídlí v Doupěti Troska. Ústředí pomáhá a komunikuje s 300 oddílů. Vydává časopis Tomík a celou řadu různých brožur, například popisy táborových her. Hospodaří se zde s majetkem organizace a připravují akce pro tomíky nebo veřejnost. Nes. A to je vlastně vše, co se nám zatím podařilo zjistit. Zbývá už jen shrnout uvedené poznatky v nějaký závěr. Můžeme říci, že jsme nenarazili ze strany tomíků ani na známku nějaké skutečné agrese vůči naší komunitě. Ať už se nám jeví některé jejich zvyky jakkoliv podivné, musíme uznat, že jejich činnost je mírumilovná a když se vydají do lesa, snaží se jej spíše poznávat a chránit, než aby jej ničili. Opravdu jsme asi činili unáhlené závěry a naše obavy byly předčasné. S touto dobrou zprávou se s vámi loučíme. Sledovali jste mimořádné vysílání zpravodajství Les dnes. Naschledanou. Naschledanou.